Přesnost a rychlost, to je obrovská výhoda nejmodernějších obráběcích strojů, bez kterých se už dnes strojírenství neobejde. Někdo ale těmto strojům musí dávat ty správné pokyny, musí je umět naprogramovat a ovládat. Ten, který zodpovídá za dokonalost výrobku, je mechanik seřizovač. Moderní obráběcí centra. Výsledek lidských dovedností, které posouvají obrábění nejrůznějších materiálů stále vpřed. Na vše dohlíží mechanik seřizovač. Strojům, se kterými pracuje, musí perfektně rozumět. Základy toho, jak fungují nejmodernější obráběcí centra a linky, vám dá čtyřletý maturitní obor mechanik seřizovač. Je tam důležité, aby uměli číst technické výkresy, takže je tam důležité kreslení. Samozřejmě musí znát nauku o materiálech. To jsou věci, které prostě jsou strašně důležité. Co se vlastně takový student oboru mechanik seřizovač během studia naučí? Umím vlastně na klasických obráběcích strojích, na CNC, fréze, CNC soustruhu a ještě umíme i lehce brusku. Máme nějaké odborní předměty, kde se učíme v programech právě třeba pro řízení tady těch strojů. Třeba jsou to programy na rýsování a na čtení nějakých výkresů. Absolventi oboru mechanik seřizovač mají možnost pracovat nejenom jako mechanik seřizovač, ale můžou se dál technicky vyvíjet, mohou pracovat dál jako programátoři, jako konstruktéři nebo technologové. Sehnat technicky kvalifikované zaměstnance není pro firmy v současné době nic jednoduchého. Bohužel to platí i o profesi mechanik seřizovač. Strojírenské firmy nemají tyto lidi, takže dneska absolventi dneska v naší školy nebo jakékoliv školy s tímto oborem se uplatní bez jakých problémů na trhu práce. Významným firmám se proto vyplácí spolupráce s technicky zaměřenými školami. Studentům nabízejí možnost praxe přímo ve svém provozu a také je podporují stipendijními programy. Nejenom, že si vybíráme naše stipendisty z těch nejšikovnějších studentů, ale i nabízíme v závěru jejich studia přímo přechod do naší firmy a postup na pracovní místo v naší firmě. To byl i případ Jana Míky. Jako student se na praxi osvědčil a po skončení studia okamžitě získal práci. Zaměstnancem je něco přes rok a už povýšil na konstruktéra. Rok jsem tady programoval nebo dělal obsluhu toho centra a potom jsem šel dělat nahoru konstruktéra z těch jednoučelových strojů. Naše práce obnáší vytvořit stroj, který si zákazník objedná podle jeho přání a podle zadaných parametrů. Mým cílem je programovat CNC stroje a tvořit obráběcí programy vlastně na obrábění složitějších kusů. Mohl bych třeba teda dělat nějakého třeba výrobního technika nebo programátora právě tady u těch mašin. Absolventů oboru mechanik seřizovač je málo a firem, které potřebují tyto kvalifikované lidi, je naopak mnoho. Pokud byste se chtěli stát tímto vyhledávaným odborníkem, tak tady je seznam škol, na kterých můžete obor studovat.